Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Tomb Kings. Hej, trošku budeme muset vymyslet, co s tím udělat. My jsme to víceméně vymysleli minule už. No, nic jiného moc vymýšlet nejde, protože stane se přesně to, co jsem říkal, kdybychom to neudělali. A to, že Skrull zautočí na Kha'ix a Xlensek. Takže bychom přišli o dvě sídla, což není fakt dobrý. Musíme tedy s Kalidou zautočit. Je poměrně oslabená armáda, není ani tak silná, no až na tyhle ty čtyři jednotky, jo. To je prostě, ty dělají paseků v našich řadách. Budeme muset zrušit ten vůz, to je škoda, bude to teda 19 na 19 s tím, že on je hodně to, no 19 na 19, on má hlubinou rozbu, jo, kterou tam metá jednu za druhou. My se budeme muset soustředit hlavně na Skrullka, teda zabít ho co nejrychlejc. A tak, no. Co kdybychom zkoušeli a zkusili zautočit vším, co máme, nebo jako většinou, nebo tím nejlepším na tyhle čtyři regimenty. Snažit se je sejmout. A s tímhle si tak nějak jako poradíme. Ale tohle to. No, to je jedna věc. Druhá věc je to, že on zde má Skullpite. Skullpite nevypadá nějak silně, jo. Skullpite je poměrně, no poměrně, on je slabý, tři regimenty, ale má tady Clashe. Je tam Skullpite a Clash, což je problém. Obrana strážců času má pouze 6 regimentů, takže to by si myslím se samo o sobě asi úplně neubránilo, nejsem si tím jistý, dost vyrovnaný by to bylo. No, a já teďka přemýšlím, protože jsme minule přišli o šlechtice, takže navrbuju šlechtice přímo tady. Král Kavatamun teda se spawnuje ještě 3 kola, bude chvíli trvat, jenže za 3 kola nebo za 4 kola respektive už budeme mít další dynastii, takže budeme moct dalšího šlechtice, tak to bychom si ho pak vzali opět, ale mezi tím bychom vzali někoho jiného, který by mohl třeba jakože odradit od útoku. Hele, uděláme to takhle. Kalida, ty zruš tohle. Ty vyjedeš. A naverbujeme tam místo. On by měl jít rovnou do toho, ne? Naverbujeme tam. Útok jeden, neposkornění dva, mrchožrout. Šance ukrást, šance, že přijme vyskořistí po bitvě. To je docela fajn, ten mrchožrout. Neposkornění a hele, mně se líbí tohle. To je docela. To je docela dobrý. Tak, a on je hnedka v sídle, že jo? Ne, není, my to musíme takhle dosadit. Dobře, a teďka teda mu naverbujeme. Můžeme jenom takhle. Co tady je? Dva střelci a tři pěchota, takže naverbujeme tři pěchotu asi. Co? Nebo dva pěchotu a jedny střelce? To je za dvě kola, to naverbujeme takhle asi. Když ti střelci, jakmile se začne bojovat nablízko, tak jsou nepoužitelný. Aspoň střelci některých jiných frakcí jsou použitelní na blízkost. Dva regimenty, když oni mají dobrý dosah, celkem 140 ujde. Ty skaveny poměrně drtěj, když soustředějí palbu, ty regimenty. A my necháme to takhle. Tak, no samozřejmě to bude trvat kolo, než se to naverbuje, že? Takže on může zautočit i tak, ale já doufám jenom, že ho to odradí. To je, nás to nic nestojí, takže to je spíš taková jakože odrazovací taktika. No, teďka přijde na to. Na to zásadní, my máme obřad, obřad nám pomůže nějakým způsobem. Máme tohle, no, to se mi jako úplně nechce dávat teďka, protože to, já nevím, mně přijde, že to není úplně zásadní, nebo že to ještě jako asi úplně nepotřebujeme použít. Navíc to jsou prostě 3000 a 3000 to je 3/4 mých peněz, že jo, takže jako úplně se mi nechce používat. Navíc on není na našem území ani, to je ta další věc.
Takže, jasně, odradilo by to třeba odsaď, ale... ne, dobře, zautočíme. A překvapivě jasná bitva. A bitva, kterou já z taktického důvodu bojovat nebudu a nechám ji vyřešit automaticky. A víte proč z taktického důvodu? Protože mně se zdá, že ten počítač, respektive tahle rovnováha sil nepočítá s hlubinou hrozbou. Jo? A to se mi stávalo jak za... Jak když jsem hrál za Skaveny, tak když jsem hrál proti Skavenům. Mně prostě přijde, že tohle propočítání ty rovnováhy sil a pak asi propočítání výsledků té bitvy prostě nepočítá s použitím, s nasazením, což o to možná jakoby s tím počtem regimentů jo, ale s tím, jak ji použiju, to znamená prdnu mi mezi střelce, prdnu mi mezi nějaký další slabý regiment, jo, to nasazení prostě nemá možnost ta hra jak propočítat a o to je automatický řešení pro Skaveny nevýhodný. A když mi to nabízí takovýhle výsledek, já ho musím vzít. Hezky se to rozložilo všechno, to je super, to se mi líbí. Očarovaný štít, škoda, že se tady nikdy nezobrazuje až tady, no. A dostane ho ona, dobře. No a my si hnedka doplníme, hele, Nebo že bychom si vzali prachy? Potřebujeme si doplňovat hnedka. My si úplně doplňovat nepotřebujeme, my si doplníme... My potřebujeme doplňovat, protože ona doplňuje pomalu. Takže, jasně, co dostala? Imunní vůči přirozeným ztrátách v bažiná. Veřejný pořádek... Nepřátelské provincie, uf. Proslulá jednotka odblokována. A to jsou kostlivci jenom, jsou kopíníci. Kostliví kopíníci, nahradíme nějaký kostlivý kopíníky, tak. Skutečné poznání Asaf. Síla magických rezerv, pravděpodobnost úspěchu při přepraví, zranění způsobené střelbou, Zranění způsobené střelbou, já ty střelecký jednotky rád, to vy víte, že? Ale, co dál? Body zdraví, odolnost vůči ohni, Já si myslím, že oni mají strašně slabou armádu a já potřebuju asi... já potřebuju prostě vylepšit armádu. A teďka co vylepšit? Ona má... Já hodně spolíhám na ty lučišníky a teďka na ty vozata je teda. Ale to je problém, že to bude účinný nebo nějaký se hodit až druhý bod. Tam bude to zranění střelbou, to střelivo je mi úplně na prd, protože jsem nevystřílel zatím úplně všechno. Uctívané kamenictví... Někdo mi říkal, že ušapty se vyslovují ušaby, ale už neposkytl jako zdroj, nebo kde se to dočetl, nebo dozvěděl, nebo co, tak jako nevím. Takže dokud nevím, dokud neposkytnu zdroj, tak... Se jmenuju ušapty. Svingu. Ne. Tohle je pro vozatajej. Ne, tohle je vozataj. Mistrovští vozatajové asi bude pro vozataje, co? Kostlivé vozy. To jsou kostlivé vozy? Jasně. Jsem se překvapil, nikdy nepodíval na to, jak se to jmenuje. Bonus za čelný útok a druhý bodík je útok zblízka. Hele, oni jsou dost účinní ty vozatajové, takže my to dáme jim a dáme soumračné kivadlo. Uvadnu, tohle z toho, jo, to se mi líbilo, dobře, tak. Výborně, ty se vrať na naše území, holka. Tak. A ona doplňuje rychle na našem území. Jo, ona doplňovala pomalu vlastně v tom postavení, v tomhle, jo. Tak teď už se v tom zase orientuju. Počkej, a můžeme přepnout do toho? No jasně, že můžeme. Můžeme se dostat takhle. Begin Animus. Tak, budeme součástí furt. A...
pokusíme se co nejrychleji ho nějak zadržet, zastihnout. On nemůže, co? Může ho zastavit? Má možnost blokovat armádu? Já se tady nedozvím. What the hell? Nemá, neblokuje armádu. Poškozuje budovu, doplňuje, narušuje doplňování a zraní. OK. Nic, dobře. Hele, my máme peníze. Tady je to blbý. My máme peníze. A my budeme mít katapulty. Já si koupím katapulty, já chci katapulty. Mimochodem, ty jsou fakt super. Takže, nebo nevím, jestli jsou super, ale za všechny vždycky byly super. Takže já chci katapulty. Jak jsou na tom se silou Skaven? 66. To znamená, to byla jejich poslední velká armáda. To byla jejich poslední velká armáda a my se můžeme vydat, my můžeme přejít na ofenzívu a začít obsazovat jejich sídla. Problém ovšem v téhle strategii nebo v téhle taktice je, že my nemáme dostatek šlechticů. A nedostatek šlechticů nám způsobuje to, že my... to víš, jo. Že my nemůžeme obsadit příliš mnoho sídel najednou, protože bychom je neudrželi. Ne z hlediska ani tak jako jejich útoků nebo protiútoků a tohle, ale z hlediska spour. A... toho veřejného pořádku. No, tady až teďka se začíná zlepšovat a i přesto jsme na tom blbě tam. Tady je problém, že tam je obrovská armáda, kterou já nebudu schopen úplně easy peasy porazit. Takže... To by dáme. Co kdybychom teda šli na Čupajotl? No jo, že já chci zase sejmout tyhle nsty, že jo? Hele, co vy? Jo, vy jste na tom ještě hůř. Takže s váma se nic nebude. A tohle je blbé, protože já útočit s ní na sídlo, který je perfektně bráněný, jakože Oixl je bráněný. Určitě je bráněný. O tom není pochyb, že je bráněný. Mimochodem, my musíme zničit tuhle armádu, jo? To má jednu tu knížku, tu Nagashovu. Což bude taky sranda, protože ty jsou poměrně zkušení, mají i sedmičky a mají nějaký šestky, ne? Pětky, šestky a devítku dokonce Cigora, to je super. Bez Tigory, no tak to nevím, jak porazíme. Budeme potřebovat dvě armády plný ničeho. Já vám řeknu, co se stane teďka. Já zautočím. Tam je plná posádka. A bude tam ten zbyteček, co on se kterým utekl. To znamená, má víc jednotek než my a má hradby ještě. Takže my nebudeme schopni to dobít. Lepší by bylo samozřejmě vzít tenhle Čupajotl. Jenže, protože je součástí naší provincie, jenže... tady odsaď bude furt hrozit prostě nebezpečí. Kolik oni mají sídel? Já myslím 5-6 tak nějak, že jo? 3 už jenom. OK, někdo je drtí. Já nechci. A kdybychom tam jeli s tímhle, tak to je marný ještě. Tady potřebujeme ještě vylepšit ten veřejný pořádek. Obléhání. Hele, jdeme na to. To říkám. My můžeme obléhat.
A můžeme doufat, že na nás nezautočí. Jo. Tam jde o to, proč jsem to udělal, je to, protože jsem se bál, že budou verbovat další jednotky a oni, že jo, samozřejmě rychle naverbujou spoustu jednotek, rychlejc než my. A mají stejně kvalitní, nebo stejně, minimálně stejně kvalitní, ne-li lepší jednotky než my, takže já bych čekal zase, než se tady doverbuje, tak on bude mít stejně furt větší armádu než já, že to nemá cenu. Takhle je to celkem vyrovnaný. Oni na mě pravděpodobně zaútočej, vytáhnou do protiútoku. To bude hodně, hodně těsná bitva, doufám, že v náš prospěch. Nebude, protože mě přepadl zase. To je tak svinská mechanika tohle. když proti ní hrajete. Ajajaj, ještě v džungli, ne? Naší možná lehkou výhodou je, že Skullpite je jenom level 1, že bychom ho mohli rychle zabít. A mě by zajímalo, co se stane, když dám automaticky vyřešit tu bitvu. Jako je, že nevíme, kolik tam je nepřátel, že jo? Tak jak by to dopadlo? No, tak jsme zase přepadeni. Mimochodem všiml jsem si teďka nedávno teprve, že ta její hůl je had živej. V úvozovkách asi živej kouzelný had. To je docela vtipný. Akorát se si jde všim k hůry teda. Kurva je dobrý. Chudák, kej zlomený v pase. Jo, tady máme Skullpite. Skullpite. Víte, co my bychom mohli jít do protiútoku? Já teďka nevím samozřejmě, odkud na nás bude útočit. Tohle je prostě super tahle mapa, jenže vy prostě ve Warhammeru 2 nevyužijete tyhle terénní prvky. Jo, to je... Proč se mi dali mosty? Proč se mi dali nějaký podobné věci? Jediné, co jsme viděli tak minule, že za co to bylo, za ještěry, jak tam byl ten příkop v podstatě a jediný ten přístupový bod k té naší armádě, tak to bylo hodně zajímavý, sice jako brutálně vyvážený teda, ale budiš. Kostliví válečníci, no já bych potřeboval kopíníky vepředu, ale máme kostliví válečníky vepředu, takže takhle. Takhle, nehekarský teda asi jako úplně nechci dávat nikam dopředu, ale budíš. Kole. Tak, nevíme samozřejmě odkaď. Jestli zprava, zleva. No, zleva víme, zprava nevíme. A je to. Tak, vy sem. Vypojte sem. To je všechno, ne? Nějak rozhozený. Dobrý, tak jo. Tak rozkazy máte rozdány, hoši. Ale počkej, co to má ta? Co to máš novýho? Kdo to měl? To jsem si nevšiml, oni mají bomby! What the fuck? Zase jsem si toho nevšiml, jak u gyrokopter. Oni mají bomby? What the hell? Kde to vzali? Já teď si zapomínám, že i jednotky můžou mít tady nějaký takovýhle schopnosti. Co ty máš? Kasarovo prokletí, zbroj, 25 sekund to trvá, OK. Dobře, musíme použít někdy na blízkost. A ty máš sesílající, aha, sakra, no, to je vlastně tady všechno na sesílajícího. Nic, dobrý, tak jo, přesuňte se. Doufám, že ten zbytek nepřijde ze zadu. A to spoléháme teďka. Kuro. Pojď sem. Ty pojď sem. Musíme to vymyslet. Kivadlo.
Mimochodem jsme se naučili novou tu, novou, nové ovládání, ale jo, oni na nás zaútočí stejně těma hlubinýma hrozbama, že jo, takže to je jedno. Naše vozy tam, jo, přesně, kde máme, tady máme. To znamená, koho tam pošleme, ne Karský, tam pošleme samozřejmě, tak, zaútočte na něm, to je super. Vy, Palté, Kuro, sešli to na ně, protože nechci, aby nám tady dělali paseků velkou. Tak, musíme poslat všechno. Kde jsou? Chužrouti. Sem. Pal. Kuro. To je asi blbý tohle. Tohle dáme spíš. Zpět. Bouchaj. Ty už zdrhaj, to je paráda. Jdi na Skalpajta a vy zautočte na ně. Jo, tady mají ještě kleše. Ty zautoč na něho. Ty použij tohle. A vy pomožte Clashovi, teda tomu Kurovi, Kura nedává, Kura to nedává sám. Mrchožrouti, vy musíte pozabíjet zbytky, od toho jste mrchožrouti. Tak, vy přestaňte, a vy máte munice Habakuk, vy nemusíte vůbec nic šetřit. Tak, vy zkuste pobít tenhle ten zbytek. Vy šetřete munici, nepalte. Vy se za nima nežeňte. Další hrozba. Sakryš. Sešlete to na ně. Kalido, zap kleše. Vy zapte tohodle. Vy se vraťte sem. Vy zapte tohle. Vy palte na tohle. Držte formace, kde mají zbytek armády. Přijde mi totiž ještě jedna věc, a oni to vlastně měli udělané jako posily, to znamená, oni je nemohli rozestavit úplně tu posádku sídla. Sem, sneste se na ně! Pobíte je! Špinavé krysy! Tak, výborně. Clash utíká. Držte pozice. Zajďte do nich. Au. A naštěstí nic neudělalo. Dobře. Tak. Skalp. Další hrozba. Je neskutečný, jak on to metá, ty vole, rychle. To je prostě neskutečný. Zautočte na ně. Máme Kuru. Kalido. Zap kleše. Tak, vy se stáhněte sem. Střelci sem. Jízda, nebo vozy sem. Nedržíme vůbec, jsme tak debilně v údolíčku, že to bude problém trošku asi tady se držet nějak. To nech bejt, tyhle stí, ať se tady válčej, vy můžete přepnout na blízko a taky si zabojujte, ať získáváte nějaké zkušenosti. Hezky tam uzamkněte. Vy se vraťte. Zatím teda nevidím jejich posily nikde. Kalido, přestaň ho nahánět. Pojď na Skalpajta.
Další hrozba, tak to už je fakt jako, sorry, ale tohle je hodně trapný, to je hodně trapný. Ta první hrozba se ještě ani nestačila rozkoukat. A už to. Ale tady jdou, už je vidím. Zapte tyhle. Auč. Naštěstí se zapojilo healování. Můžeme říct, že odvody nepřijdou. Kalida zpět. Kůro sem. Tak. Střelci. Sem. Tady kopíníky mi teda. Ne, hele. Vy se tam budete motat, to znamená, vy půjdete takhle. Ale prdlajs. Tak, tak. A tak. Dobře. Tak. Nekarší. Jedni sem. Ta hlubinná hrozba, mimochodem, je fakt super teda v rámci toho, když oni udělají. Když ji udělají a pak ji odpálej. To je teda dobrý. Kde máme další jednotky? Zde, zpět. OK, vozatajové. Vypojte na tuhle stranu. Tak. Tak a tady se rozmístěte. A myslím, že žádnou hlubinnou hrozbu už by teďka neměl sesílat. Kuro. Myslíš? Jeli. Jo, to bylo pěkný, Kuro. A dej tam na ně miasma ještě. Střelci, soustřeďte palbu! Ale zase nepronásledujte, jo, pro boha, okej. Okay. Ne, palte na ně. Přestaňte pálit. Tak, dobře. První část útoku byla úspěšně odražena, tady to budeme odrážet. Hlubinný hrozby by snad měly hrozit už. Teď by se mi fakt hodili ty katapulty teda. Trošku se sformujte, hoši. Palte, musíme zničit. Zmasakrovat. Jo, ty už zdrhaj, palte na druhý oddíl. Pal. Oh, shit, oni byli skrytí, to jsou mihotaví běžci. Pal. Pauza. Ztratěj rychle tu morálku. Zdrhaj, teď. Pal. Kuro. Kuro. Nemůžeme věc středem, střed musí zůstat. Před zvěde na tohle. Au. Střelci, teďka palte na tohle. Vypalte na tohle. Vy se přesuňte.
Přesuňte se, přesuňte se. Nejkarší zůstaňte zádu zatím. Tak. Kuro. Sakra, my nemáme manu už. Prkínka, do prkínka. Vyjedeme s jízdou. Šťastí. Tady mají ty koulometače. A tady mají kadidelnice. Střelci, najděte si cíl, oni mají, oni mají zbroj 100, to není dobrý. Okay. Bouřná havěť, shit. Bouřná havěť, kuro, sakra, já potřebuji to tvoje kouzlo. Ne tohle, já potřebuji tohle. Tohle potřebuju. Kolik to stojí? 6. Aně. Palte na ně. Tak. Kuro. Na ně. Střelci. Palte na ně. Jízda. Na ně. Vy. Práčata. To je na prd. Práčata jsou na prd. Vypalte, to je dobře. Vy se přesuňte sem, vy se přesuňte za ně. Tak, ještě že ten počítač si vyplejtval ty hlubinné hrozby předtím, protože teďka by se mu hodili úplně skvěle. Kalido, co to je tohle teda? Odolnost vůči zranění, OK. Víš, co bychom teďka mohli udělat, Kalido? Až za 59 sekund, sakryš. OK, tak dáme tohle. Za tohle šmejda. Sesílá další. Au. Nekarští, přesuňte se sem, tady se to rozpadá. Zautočte na ně. Jízda. Přesouváme se, jedeme, zajíždíme. Sem do nich zajedeme. Tak, proto. Zbytky přesunout sem. Tak, střelci, soustřeďte palbu. Soustředěná palba na tyhle sty. Tak. Kuro, můžeš? Nemůžeš. Pomalu. A potřebuji na ty... Bouřná havěť, ale už ztrácí morálku. Na ty kadidelnice to sešleme. Ne, oni už úplně ztrácejí morálku. Vozy najeli. Haha. Jo. Vítězství. Haha. Nice. Pěkné to vítězství. Počty zabitých jsou krásně tak nějak jako rozvrstveny mezi celou armádu. Nikdo úplně jako nebyl s slabým článkem nebo silným článkem. Samozřejmě v rámci celků tak střelci a vozatajové byli na tom nejlíp. Ale pěchota ta hlavně držela teda i naši teda válečníci kostlivý jezky. Všichni tak nějak. Střelci ty z vozů jako mohlo to být lepší, jasně, tady kostlivci, ale tahle pěchota kostlivá je prostě udělaná jenom čistě na to, aby držela linii a ne nějaký velký zabíjení. O to se starají jiní, ale právě střelci, ty se vyznamenali hezky, ty se hezky vyznamenovali. My doplníme, co nejvíc to půjde, my musíme doplňovat. Protože ač jsme zvítězili v bitvě, tak nás čeká ještě jedna, vlastně, protože musíme dobít to sídlo. A víte, na co já teďka tak koukám? A co zjišťuju? A co mi přijde zvláštní? Výborně. My sbíráme knihy Nagashe, okay? Což je náš ekvivalent rituálu. Jo?
Já jsem si tam teďka všiml v tom kole, že jsou stoupenci chaosu na řadě, že hrajou. Stoupenci chaosu se objevují pouze, pokud někdo dělá rituál, a teďka koukám tady v pravém horním rohu, někdo dělá rituál. Pravděpodobně skejveni, jo, asi, pokud teda nezabrali, ale budou to skejveni. No. No, uvidíme. Dobře. Ale kde já to vidím, jako? Že dělají rituál. Kdybych si to nevšiml, tak to nevím, že jo? A to je vlastně jakoby cíl té hry. Vytvořit těch pět rituálů. I když my máme pět knih na Gašových. To znamená, jako my nehrajeme na rituály. Nám je jedno, jestli oni udělají pátý rituál. To jako my neprohráváme v tom případě, nebo... Jako, jak to funguje? že já prostě nikde nevidím, hele, bacha, oni dělají rituál, ještě jim zbývá pět kol do konce. Jo, jako to vidím třeba v rámci jiných, nebo ale nevidím úplně asi kola, ale prostě vidím, že dělají a v jakým jsou zrovna stavu, nebo na jaký jsou pozici v tom sběru těch, já nevím, destiček a chaotitu a tahle. Tady to nevidím. To je docela blbý, ale to mi tam chybí, to by tam mělo být. Obrana teda dostala na frak, ale asi ne úplně tak, jak by měla dostat na frak. Což je samozřejmě nemilé. No, každopádně my budeme pokračovat asi v obléhání. Útok by stál příliš mnoho sil, si myslím. Mohli bychom spojit tyhle, těžko říct. No, uvidíme. Necháme to ale každopádně na příště. To je věc příštích epizod. Tohle je hrozné. Má cenu tady stavět tohle. A pak, kolik je ten monument? Za první, 4 veřejný pořádek. To by jsme mohli tam postavit ten obelisk. Bychom mohli. Vztahy jsou OK celkem. Drží se. Dobře. Zbytek necháme na příští epizodu. Já vám teďka moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Tomb Kings. A my se jako vždy vidíme zase někdy příště. Tak čau!